dám ti nehoď stáda v neděli, nehoď kávu ani jednu, když na to máš všechny stejno, jo, nehoď stáda v neděli. Ženskejma jsme se dost navýváděli, povídám ti, nebý ženu v neděli, nebý ženu ten svatý den, když na to máš celý týden, jo, nebý ženu v neděli. Nepřepadej do starníky, neodděluj pokladníky,